Vítáte všichni, kdo jste si zapli tohle video, je tady další díl knižních agentů a dneska speciální, protože tady máme nového knižního agenta a tím je Miki! Přátelé, tak o čem to dneska bude? Miki, já pro tebe mám na začátek jednu otázku, tu jsem vymýšlel celý dnešní den. Jaký typ knížek máš rád? No tak já mám rád komedii, sci-fi a fantasy. Čím se liší fantasy a sci-fi? No fantasy většinou, tam bývají různý kouzla, draci a ta magie. Počkej, a... tak fantasy je třeba co? Harry Potter? Je no, fantasy? Ano. Počkej, sci-fi to vím, to jsme se učili ve škole, to je science fiction, neboli vědecká fikce. Ano, přesně tak. Protože se tam většinou, jsou tam vynálezy z budoucnosti, které by se v normální době nedaly udělat. Knižní agenti! Protože jsi tady úplně poprvé, tak musíš složit takzvanou přísahu knižního agenta. Jsi na to připraven? Ano. Jo, vzal jsi nůž? Bohužel. A musíš to potvrdit krví, to nevíš? Co? Musíme to udělat dramatický, takže při téhle přísaze musíš držet levou ruku na pravém prsu a pravou rukou držet takhle. Pravou ruku držet takhle. Výborně, tak teď to máme. Pravou nohu si musíš dát přes levou nohu a levou nohu si musíš dát za pravý ucho. Opakuj po mně, přísaha začíná teď, jo. Já, Miki. Já, Miki. Přísahám, že budu číst alespoň jednu knížku za měsíc. Přísahám, že budu číst alespoň jednu knížku za týden. Výborně. A že je budu hodnotit spravedlivě. A že je budu hodnotit spravedlivě. A každý týden Peťovi donesu stovku. A každý týden Peťovi donesu stovku. To jsme si nedomluvili. Domácí video! Ahoj, já jsem Miki a mám, nebo spíš nemám, tu pro vás knížku Lionel Messi Úžasný příběh. Nemám ji proto, že jsem ji půjčil svému kamarádovi, kterého hodně zajímala, takže by určitě mohla zajímat i vás. Tato knížka je od autora Michaela Parta a vlastně pojednává o začátcích ve fotbale hráče Lionela Messiho, který hraje za Argentínu a také za FC Barcelonu. Tato kniha je právě zaměřená teda spíš na ty jeho začátky ve fotbale a na jeho dětství a končí jeho prvním profesionálním zápasem za Barcelonu. Vy si asi říkáte, že o tom o Messim víte hodně, ale třeba podle mě nevíte, jak to měl on s tím růstem a jak se s ním museli ty rodiče vypořádávat a jak s ním měli problémy, nebo že Messi nejdřív začínal za tým Grandoli, který sídlil v Rosáriu a byl to nejhorší klub ve městě. A byl tam ještě jeden problém a to, že třeba Messi, on byl nejmenší a vlastně i nejmladší, protože on hrál o pár let staršími kluky. A tato kniha mě velice zaujala, protože jsem se právě dozvěděl dost informací, ačkoliv jsem si myslel, že o Messi toho vím hodně. Tato kniha taky patří do série knih o fotbalistech a můžu zmínit třeba, že existuje kniha o Garethu Baleovi, Cristiano Ronaldovi, Neymarovi, Wayne Rooneym, Jamie Wardymu a spoustě dalších. A podle mě by se tato knížka mohla líbit i vám a vřele ji doporučuji. Co jsi pro nás dneska připravil? Já koukám, jsou to 4 knížky, všechno jsou to pořádný bychle. Prosím tě, jenom tak jako namátku, jo, já vezmu schválně tu nejtlustší teda. Jak dlouho ti trvá přečíst tuhle knížku, jo? Ta má, pane bože, 600 stránek, no. Přiznám se, já jsem ještě celou nedočet, jsem asi tak v půlce. Tak pojďme rovnou touhle knížkou začít. Takže, její název zní, já už jsem starší člověk, musím si to dát dál. Timeless, zachránci nového času. Jsem to správně. Autor Armand Baltazar. Zkus mi přiblížit, tohle bude asi nějaká ta fantasy nebo sci-fi knížka, že jo? Dobře, tak o čem tahle knížka je? Je to o tom, že jak vlastně svět v nějaký budoucnosti jakoby zanikne, kontinenty se úplně změní a do toho nového světa přijdou lidi a zvířata z různých časových dob. Takže se tam najednou potkají dinosauři s robotama, s lidma z doby páry a ze současnosti třeba. Ten celý příběh se vlastně točí okolo kluka jménem Diego a jeho otec je vlastně Santiago Ribera a to je proslulej vizionář města, ve kterém žijou, New Chicago. A je to prostě slavný vynálezce, vyrábí ty roboty a je to inovátor.
Vážení přátelé, jde se hodnotit. Máme tady knížku Zachránci nového času. Miky, prosím tě, i když si to ještě zatím nedočetl, jsi v půlce. Co bys téhle knížce dal? Hodnotící škála jasná, 1 až 5, jednička stejně jako ve škole, výborná 5, to víme všichni, to je fakt špatný. Takže já bych tomu dal asi 2, protože knížka má takový pomalej a nezajímavý rozjezd, ale jakmile se do toho začtete, tak je to úplně skvělý. A navíc ty obrázky v knížce vás dokážou úplně super vtáhnout do děje. Jdeme dál! Dobře, takže Jamie Thompson, Na opačný konec galaxie, ve vesmíru tvůj smích nikdo neuslyší. No, prosím tě, tak pojďme, tuhle knížku si přečetl celou? Ano. Už ji máš za sebou celou. Jo. Opět teda musím ocenit, Miky si vybírá samé mnohostránkové knížky, tahle má skoro 300 stran. Jak dlouho jsi ji četl? To už si nepamatuji, ale myslím, že je něco do měsíce. A prosím tě, tak o čem tahle knížka vypráví? Tahle knížka je vlastně o chlapci jménem Harry, já už jsem to dlouho nečet, ano. o Harry Greenovi. A v den jeho narozenin ho právě unesou mimozemšťané a on se dostane na jejich loď. Tu loď potom napadnou jiný mimozemšťani a on se tam potom ocitne úplně sám, teda myslí si to, akorát, že potom tam zjistí, že tam má vlastně ještě posádku další dinosaurů a... Dinosaurů? Dinosaurů, já se zblblej. Dinosauři jsou tady, dinosauři jsou tady, tam už se vracet nebudeme, tady jsou mimozemšťani. Tak Miky, prosím tě. A je právě vtipný, že... Ta knížka je sama o sobě hrozně sarkastická, tím je ten autor Jamie Thompson známý. Hmm. A jakoby je tam taky ukázaný, že lidi si myslí, že jsou ve vesmíru sami, ale ve skutečnosti tam třeba těch mimozemštěnů je tam neuvěřitelná halda a právě že Zemi vůbec neznají, říkají tomu bláto, místo Země. Pojďme hodnotit tuhle knížku Na opačný konec galaxie, ve vesmíru tvůj smích nikdo neuslyší. Tak prosím tě, Miky. Opět, 1 až 5. 1. Tato knížka, já mám hrozně rád toho autora, Jamie Thompsona. Mm-hmm. Líbí se mi ten jeho humor a jelikož mám rád, teda jak jsem už říkal, sci-fi, sice je to na 3. místě, ale tahle knížka mě neuvěřitelně bavila a doporučuji dál. Takže je to vlastně taková složení na toho sci-fi a humoru dohromady. Mm-hmm. No tak to je krásné. Tato knížka číslo 1. Tak pojďme na další knížku. Tahle má dokonce tady takový ten žlutý kolek. Cena Roalda Dahla za nejvtipnější knihu roku 2012. Knížka je o tom, že takový vládce temnot je na svojí, je ve svojí zemi, která je hodně daleko od Země. Nevím, jestli je to vůbec ve stejné galaxii, v nějakém světě chápání. A vlastně jeho úhlavní nepřítel ho teleportuje na Zemi, akorát, že v podobě teenagera. A jelikož ho tam najdou strážníci a zeptají se ho, jaký je jeho jméno, tak on jim řekne, že je Temný pán, ani to zkomolej na Tomný pán. Takže na Zemi se mu říká Tomný pán. No tak to jsme měli vlastně knížku, kde se člověk dostal do galaxie a chce zpátky na Zemi. A teď máme knížku, kde se člověk z jiný galaxie nebo nějaká potvora z jiný galaxie dostane na Zemi a chce se dostat zpátky domů do jiné galaxie. Tahle knížka patří k těm, kterou si četl jedním dechem, nebo si taky musel prostě trošku se prokousat tím úvodem a pak to až jako šlo. Mm-hmm. Tady jsem to četl právě spíš jedním dechem a ono to má ještě, ono je to trojdílná knížka, tohle je první díl. Pojďme rovnou hodnotit Temný pán, školní roky, knížka od Jamieho Thompsona, který, jak jsi říkal, tvůj oblíbený autor, takový ten sarkastický, vtipný. Takže bude to asi jednička? Protože tahle knížka je dost podobná té knížce Vesmírný kapitán Na opačný konec galaxie a právě ta knížka vás podle mě může chytnout i hned od začátku a nepustí. A navíc už jsou 3 díly. A poslední knížku, kterou jsme si dneska vybrali a kterou Miky přečet, tak je tady tahle, Joe Nesbo. To už mi něco říká, tady jsou nějakýho... No, Nesbo. Joa, jsme tady měli já a to byl doktor Proktora prdící prášek, to já se pamatuju dobře. Ale tahle je jiná. No a Nesbo, on je to autor, který je známý tím, že právě píše detektivky pro dospělí, ale právě se taky proslavil doktorem Proktorem sérií. A to je právě série o doktorovi Proktorovi, potom o 2 dětech. A on jim prostě dělá různý vynálezy a oni potom zachraňují svět. Ta knížka je o tom, že doktor Proktor na těch svých výpravách potkával různý zvířata, některý v knížce byly zmíněný, některý ne. A on je právě tady zapisuje, říká, jak se dostali do Norska, kde se vyskytujou,
čím jsou nebezpečný a jaký, mm-hmm. jak vypadají. Třeba tady máme hryzce vodního mongolského. To nechcete vidět? Pojďme teda na to hodnocení. Máme tady poslední knížku, tak pojď, pusť se do toho. Takže tuhle knížku bych hodnotil 2, protože dá se číst sice samostatně, ale není moc dlouhá. Samozřejmě je mi jasný, že víc jich asi vymyslet moc nejde, aby to bylo vtipný. Knížka mě pobavila, akorát není moc na dlouho. A hlavně možná asi není ani dějová, věď? Není dějová. To jsou jako jednotlivé stránky s tím popisem toho zvířete, což určitě jako může být sranda. Jako číst učebnici. Jo, ale není to úplně prostě jako knížka, kterou byste si začali číst a byli zvědaví, jak to třeba dopadne. Tahle knížka prostě soupis zvířat, která jsou vymyšlená. Ale fajn, vtipná. Na řadě je ta nejtěžší fáze, která spočívá v tom, že z těchto 4 knížek, které jsme jednotlivě ohodnotili, tak musíš vybrat jednu, kterou bys fakt doporučil každému, koho máš rád, komu bys tu knížku jako řekl, tak tuhle si přečti, tahle je prostě dobrá, ta tě bude bavit. Tak pojď na to, je to těžké, ale zkus to. Doporučuji tuhle, přečtěte se jí. Jo, tak já jsem si vzal ty 3 ostatní, no nevadí. Miki, já ti hrozně děkuju, že jsi dneska přišel, že jsi nám udělal takovou krásnou recenzi na 4 knížky a doufám, že přijdeš zase příště někdy zase. Kdy to bude? Za měsíc, za 2? Třeba. Pokusím se. Až budeš mít zase načteno něco? Tak jo. No tak těším se na to. Vážení přátelé, tohle je závěr dnešního dílu a my se budeme těšit zase někdy příště na Rádio Junior a nebo přímo tady na našem kanále Rádio Junior na YouTube. Tak tam klikněte, jo? Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Čaute všichni posluchači Rádia Junior, zdravíme vás z pořadu knižních agentů, tady je Ševa a Miki.